It's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. It's too late now. I remember everything, and how careless we got. It's too late now. I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. It's too late now. I remember everything, and how careless we got. It's too late now. I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Máme tady novou techniky, taléřůvku, to je volný jako svině, to musíme dotáhnout. Je to diskový podmítač, neboli brána taléřová, jak říkají Poláci. Je to polský strumík. Ach jo, je volný jako prase tohleto. To je na hovno, to se bude pokaždý povolovat. To muset udělat fakt ten beton, jak to má
Polák, který ho sleduju. Kočisko 75 se jmenuje snad. Je to funglovka, záběr 2,2 metru, váhu nevím, tu vám dopíšu, tu vám se napíšu, váhu netuším, má to něco 400 kg asi, bez těch kamenů možná. No. Jsme si k tomu dali nějaký závaží, já tam budu asi betonovat, budeme tam betonovat čtverec, protože ty kameny jsou pěkně na hovno. Jak vidíte, tak se to furt povoluje, no tak budeme doufat, že tam jako bude držet a že jako ho někde nestratíme, že? Ale no uvidíte. Talíře jsou krásný, nový, jsme po dešti, dneska je nějakýho 12. srpna asi, takže nevím, mám to v 7,70 se předkem, jezdím 2-3 podle toho, jak se mi chce, a měl bych tady nestratil tyhle ty kameny pitomí, jo, tak no tak uvidíte práci, no, tak jedem, na co tady budeme kecat, jako práci to dělá asi hezkou, jo, protože to je, no, ještě aby to nedělal hezkou práci za cenu 45 000, jo, takže a koukám, že budu muset furt dotáhat kurtu asi. No, tak jedem. Táta by tady někde měl lítat dronem. Měl by lítat dronem, no ale jestli bude, nevím. Si podle mě tam ještě stojí. Doufám, že jsem si nevyhodil. Aha, vyhodil jsem si silniční rychlosti. Ne, nevyhodil. Jo, vyhodil. Jsem si tam dal redukci. Já vůl. Jezdím dvojkou. Budu jezdit dvojkou, protože to nemá cenu. Rychleji, stejně se ty kameny furt povolují, abych je někde nestratil. Že? Když se to povoluje, tak snad je nestratíme, no. Protože, jak říkal ten Polák, kterýho sleduju, Křešek, myslím, že se jmenuje, že je lehká, no. Že je lehký ten podmítač. On si sám na to dělal závaží, betonoval. Já jsem to měl taky v plánu, že potřebuji riskovat. Kurta z toho tam sníží. No, tak snad to vydrží a snad to doděláme. No. Kameny tam do toho mlátěj. Pracovní hloubka je nějakých, kolik tam psali. Ani to ne. 13 cm snad. Jsem si vůbec jistý. Ale jezdit langsam, nebo tady lítat jako šešek, i kdybych mohl tady létat jako v opice, ale pomalu, aby to ty kameny nestratili.
stejně to má nějaký 10 km pracovní rychlost, takže by to stát jako kam jedu. Mám to křivý, no. A tady jsem to nedal. Vrať jedna. Uskákaná, jo, mám všecko. Je to prostě uskákaná úvrať, no.
kde ten ztratil kámen, ale to by byla pěkná řacha asi. No jaká díra tady byla. Tak si to zavřu. Se tady budu smažit, ale furt se lepší se tu smažit. Rozjedu se na té trojke. Možná, hej. Musíme trochu vzít spojku, ale no, tak jako hold budeš muset jezdit rychle, no. Hold se musí jezdit rychle, no já nevím jaký, já těžko říct. To je zase video, tyhle. To je zase video. Já nevím, co mám kecat. To je video zase, ale já vám ho tam dám, protože to je video s novým nábytkem. Já vám ho tam dám. Loni jsem ho taky točil, ale nakonec jsem ho nedal. To jsem taky jezdil na trojku loni s těma kolegovejma diskama a jako jo, za ty peníze co by ne. Ale dělá to dnes, si myslím. Za ty peníze, proč ne? Popojedat se moc ve škarpě. Teď za ty prachy, co by to, práci to udělá a ještě musím vyvít močovku od zvířat a to vám točit nebudu, to je nudný, jakož nemáme pegálku, tak jezdím kubíkovkou na káře a to není zajímavý, jo?
bych řekl, kolega z Polska robí robotę. Křiví to tady jako prase, hergot. To taky lepší. Počkej. Ale tady to veme asi na dvojku. Pomalejc. Tady jsme tady nezvořali ty brambory. Tak to, co ještě? Ještě to dvigneme. Tady nezvorali brambory. Tak si tady dáme dvoječka, trošku pomalejc tady. A dnes voráme ty brambory tady. Jo. Nehrozí. Si se nedá jít pomalu. I kráso té kříví.
Zdravím všechny, co mě sledujou, všechny, co si s nima píšu. Já bych se tady asi půl hodiny vzpomínal, s kým jsem v kontaktu na Facebooku. Zdravím Pavla Kýšu, zdravím svýho bývalýho vedoucího. Jo, dobrý, teď mě ujela noha, já jsem měl nohu na tom randlu od spojky, což nebylo úplně příjemný, ale zdravím svýho bývalýho vedoucího, který si tyhle disky chtěl koupit. A 3 roky jsme se o tom bavili, že si je koupíme, nakonec jsem je koupil já, no. Vlítnou do Brambor, to vy nás táme agronom nepochválil. Počkej, jak já to udělám. Takhle to udělám. Myslím, že jako dejvaj mi tady nějaký ty pizdy, ale to se přejde, když tak ještě jednou. Já si myslím, že jako dobrý, no. Že by to mohlo být jako na naše podmínky. Nevím, jestli by se do toho dalo sit, že by si do toho zasadil třeba jako meziplodinu, to nevím, ale musela by se to třeba vzít 2krát, alebo prostě až uděláme těžší závaží, třeba to bude jiný, no. Teď. Musíme na to udělat beton, který si prostě do toho nějakým způsobem posadí a ale bez předku by to asi se mnou docela dostancovalo, takže musíme tady rvát takhle za 3, no. Hopi. A jsme nahoře. No. A brácha má lepší koment. Já nemám vůbec nic, jo. Ale brácha má lepší komentáře.
tohle. Myslím, že dobrý. Chtěl jsem si koupit disky. Mám je. Spokojený jsem. Takže myslím, že na ten náš hektárek, jak kluci říkali, že to je luxus naší skupiny, že jsem se asi posral. Že se chovám jako milionář, že jsem si prostě koupil na 1 hektar jsem si koupil své vlastní disky, ale od čeho tady jsme na tom světě, aby jsme si neplnili svý přání a svý sny. Od čeho tady jsme? Od toho, aby jsme ty peníze vydělávali a ty peníze utráceli. A užívali si svůj život, který máme krátkej. Takže hyje, kobily, jedem! Jsem to tak zašláp, že mě tady lítají věci, jo. Jsem nestratil ještě tu závlačku, která je na 3. bodu, která je Valníková. A že tam drží, protože já ztrácím věci. Já ztrácím věci, no. Slámu jsme měli, no. Není nic moc. Nevím. Potřeba bychom ještě, ale nevím, jestli někde seženeme. Děli jsme tady od souseda, ale nevím, jestli mu táta o to říkal. Jsem si pěkně na prd, jsem moc tam udělaným, ale začíná výjíždět, ať tam vydrží. On se tam je zasek, takže je to dobrý. Dál nepojede. Ježiši. Dejte mi někdo donate 20 000, asi koupím horstu.
A nebo kdy mě chtěl někdo zasponzorovat a dát mi jako dárek Horstu na 77. Budu jedině rád, když mi dáte někdo Horstu. Budu jedině rád, když mě někdo dáte Horstu na 77. Budu jedině rád. Beru jenom český spolupráce. A slovenský samozřejmě. A kdybyste mě chtěl někdo finančně podpořit, tak můžete skrz super díky pod videem. Ještě jednou, je to takový na nic. Ale to i v tom podmítlím letět naplno. A daj mi to věci zase samozřejmě, že jo. Tady máme pěkný brambůrky, děláme Anu, máme kombajn bramborový z Polska, 664, měníme pas, skočím sousedovi do toho, nevadí, ne? Měníme pas. Chci ještě sehnat gumu, ale to budu asi mít, už když to video uvidíte. No, tak snad se vám z toho něco udělalo. Já se pojďme, jak dlouho natáčíme. minut, no. No. To by mohlo být. Takže já se s váma loučím. Já vám tam ještě hodím fotku na celkovou soupravu, teď se nebudu obouvat. Takže já se s váma loučím. Odebírejte, komentujte, lajkujte. Těšte se na další video. Nevím, co budeme pokračovat dál, ale určitě máme nějaké věci, ale on tady lítá. No tak já se s váma loučím a odebírám.